nemám nejmenší tušení, jestli tohle video budu vydávat nebo ne. Ale kdyby jo, po třech letech, to jsem vyrost asi o takovýhle kus. To jsem nedostal pomalu na tamhle ten řídící panel. Ale já jsem v kravíně. Nejsem slyšet, protože tady věří proplach, ale dámy a pánové, Domis je v kravíně. A že to bude pecka dneska. Asi nebudu tolik slyšet. Jsme víceméně v průběhu dojícího cyklu. Byla to dost. Na to, že mám přijít domů asi po 11. někdy. A je chvilku po 7. Tak nás to čeká ještě pak hodně. Tady máme houky. Budu zkontrolovat mlíčnici. Protože já jeli koš, abych to tak jako vysvětlil. Dobře, se vám trošku dál. A máme se popisat. Takže, to tam a jedna ta stříbrná průka, tak ta jde zatím přes kravina, teda ne z kravina, z dojiny, bude z toho velkého karuselu, co tam je, z toho kolotoče, jde sem, blablabla, tam rulu, filtr, tady, jo, dáme takhle, tak jsou čistý filtráky a tak dál, takže to proleze takhle filtrem, je to hnaný takovým dalším čerpadlem, tady se s tím něco dělá, blablabla, a modrá trubka, máme, a tam je velký čerpadlo, a toto, že nevím, to takový nádrž, ještě projdu tu mlíčnici a půjdu ukázat nádrž. Tohle to. To je ten velký tank. Jo, a tam to je mlíko a to se vyváží a tak dále. Tak. Summer in the hills. Those hazy days I do remember. We were running still. Had the whole world at our feet. Watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way, couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms, this is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadow. A teďka, ten největší fígl tady. Vchází moderní technologie jménem elektromagnet.
Tak takhle okolo, tak je elektrované. A když si hodně zvedele nemohli, ty to zastavíš, já tam nalezu. Zase takhle zavřu. Tady si zmačknu start. A jdu dál. Start. A jdem. Jo, máme konec. No, ne. Když jdu tady ven, tady vytejká, že zbytej. Vlítám, trubek. No, dojačky jsou všechny nasazený tady, že věřím, že jsem pěšný poťák a nemůžu se trefit. Dojačky jsou všechny nasazený tady v těch sanitačních ajzlech, protože za chvíli se do nich pustí voda. A celý se to tady tak nějak jako propláchne, jo? Tam je to čerpadla, pěkno tady. Tak, prostě se pustí voda. Tak. Do tady toho videa, který se tady pokouším za dnešek vyrobit, protože po chvíli, kdy se sem zase dostanu, tak mám přes hodinu čistých záběrů. Jsem zvědavý, kolik z toho jako úsobným. Tak, každopádně sanitace a to. Na dojírně nám běží sanitace. Já si teď zalezu sem a poučen z minula si tu na to rozsvítím a něco malinkatýho řeknu. Minule, před třema rokama, nebo když jsem to tady učil, tak to video končilo tím, že jsme to tady zhasli a šlo se dům. Z nostalgie a ze všeho to zakončím úplně stejně. Dámy a pánové, všichni, co se na tohleto video díváte, jestli vůbec někdo. Byli jste svědky úžasné věci, mě to nesměřně bavilo. Zase, jako minulý rok, totálně osran a všechno. Každopádně jsem si to tu mega užil jak vždycky. A důležitý je, že jsem prostě po třech letech tady zase vyplodil video, takže úplně pecko. No, obyčejně to nedělám, že bych to tady točil všechno. A teď jsem si prostě po třech letech zase o prázdninách dokopal. Takže na dojídně běží sanitace, krávy jsou dodojený, všech 629 kráv, který jsou momentálně místní, bylo vydojeno, i s mojí pomocí, jak jsem to tam typoval a blablabla nasazoval dojačka. Žádný zbývá nic jiného, než to takhle pomaličku, jakože... Zasnou. A na tomhle tu část jsem minule nebyl vidět, protože jsem si zhas a zmizel jsem, že jo. A to jsem to fotil ještě na tu bramboru. To, co točilo takový ten stříbrný Olympus. Bazmek fotil. A ještě ho mám někde doma. Tak. Toť vše. Doufám, že jste si to video užili, pokud jste dokoukali až sem. Doufám, že se vám líbilo. Doufám, že jsem slyšet, proč tady vrčí ten tule tady a všechno a tam je zásobárna vody a blablabla. Tak jo. Mějte se a někdy příště u čehokoliv. Čau.